Takže vás vítám u dalšího videa PvP Tier 8 XM8 lehký tank na mapě Coastal Threat proti 9 a 10. Tady vidíte, že jsem to vzal hned nalevo k mostu na linii H. Tady vidíte, že 5 tanků se odhodlalo jet mostem po Ičkové a Jčkové linii. Tak jsem chtěl pokrýt aspoň tuhletu část mapy. Jinak se mi naskytla možnost 2 MBTček. První rána a hned zásah. Neváhal jsem a hned jsem se vydal taky na most, abych jim tam pomohl aspoň svojí asistencí. Ale schytal jsem zásah, to mi tak nevadilo. Chtěl jsem pomoct těma 2 MBTčkama vpadnout jen dozad, ale nebylo nutné. Tak jsem chtěl zkusit aspoň nasvítit to PLko. Ale jelikož ujelo, tak nebylo nutné. Teď jsem spotnul Čelio 2, ale neměl jsem na něho jasný výhled, tak jsem se radši stáhl. Opatrně jsem vyčkával, zatímco četl 4 tanků jela po nulové linii 0. Jedna armata mi sem dojela na pomoc. Tak jsem tady jen tak opatrně nakukoval. A jsem se snažil, čeli zepředu se mi nepovedlo vůbec ho propálit, ani Leoparda do boku. Nakonec tady na mě vjel Warrior, tak jsem si vybral tuhletu jeho kořist. Bylo to mnohem jednodušší. Něco mi dokázal napálit, ale nic, co by mě trápilo. Věděl jsem, že jsem pro něho docela snadný cíl, tak jsem se tady na něho vyčkal, aby mě zleva nemohli vůbec zasáhnout. Jeho osudová chyba vjel, vypálil, netrefil. 5 sekund nabíjení a opět ritem jsem ho do motoru sundal. Sledoval jsem minimapu, viděl jsem, že tady je na F2 nějaký Leo, takže jsem si vyjel. Měl jsem kliku, byl ke mi zády do motoru, pěkný zásah, do boku a opět. Částečně jsem se stáhl, ale stále jsem do něho pálil, co to šlo. Proč nevyužít takové pozice? Tady PL01, to do mě napálila, takže jsem ještě vyčkával. Zasadil jsem jednu a stáhl jsem se.
Následně už zbývaly jen 4 tanky. Chtěl jsem dát ještě jednu čeli dvojce. Naslepo vypálil, ale minul mě, moje klika. Tady jsem chtěl zjistit pozici T14. Zjistil jsem, jelikož zbývaly už jen 2 tanky a dění na minimapě bylo jasné, tak jsem se vydal k ní. Ještě jsem chtěl Chiliho dvojku, ale ten byl zlikvidován. Takže jsem si konečně vydal na T14 skrz vodu. Tady jsem pěkně probruslil. Chtěl jsem dát armatě za 570, ale Kulman efektivně zatočky nám vyhrál bitvu. Takže děkuji za sledování. Tady ještě finální screenshot, jak dopadla bitva. Damage, spot damage, na asistence, mé hlavní zásluhy, zlatá betinka. A na druhém místě není tak špatné. S 8 proti 10. Prostě to jde. Děkuji za sledování a u dalšího videa. Na viděnou.